Právo a právní normy jsou základem pro fungování celé společnosti. Účastníky silničního provozu nevyjímaje. Z psaných pravidel se ale může snadno stát trhací kalendář tam, kde není ochota pravidla dodržovat, kde chybí vnitřní přesvědčení, že respektovat pravidla je správné. Protože vedle práva je pro fungování společnosti zcela zásadní i morálka všech jejich členů. Ochota člověka podřídit se pravidlům a brát ohledy i na jiné lidi, nejen na sebe. Pokud chybí morálka, jsou zákony na nic. Tak jak chybí slušnost a tolerance mezi lidmi ve společnosti, tak chybí i na silnici. Tam bychom si měli uvědomit, nebo to, co mě tam chybí, jakási rovnoprávnost. Jo? My jsme si tam všichni rovni, my jsme všichni řidiči a jestli mám já škodověnku, tak ten, co má posledního bavoráka, tak mi není nadřazený. Je to stejný řidič jako já a podle toho by se měl chovat a měl by respektovat i mě a ostatní účastníky silničního provozu. Zbytečná, agresivní, nepřiměřená, rychlá jízda způsobuje prakticky ty nejtragičtější následky, které my u těch dopravních nehod následně vyšetřujeme. Dokonce je spočítáno, že například jeden zmařený lidský život při dopravní nehodě bezprostředně do konce života ovlivní 20 dalších lidí. To je takový jako strašlivý průměr. Z míry nás na silnicích vyvede leccos. Pomalá, váhavá a nejistá jízda jiného řidiče. Jízda jiného vozidla těsně za naším zadním nárazníkem. Pozdní slumení dálkových světel protijedoucího vozidla. Nikdo není dokonalý. Zkrátka, chybovatí je lidské. Chyby děláme i my. Nejednou však bývá naše reakce na chybný manévr jiného účastníka provozu nebezpečnější než jeho pochybení. Je proto dobré jezdit předvídavě, počítat s možnými chybami druhých a na všechno se dívat s potřebným nadhledem. Dnes pomohu já tobě, zítra ty mně. Silnice je společenské prostředí, kde kromě dodržování psaných pravidel musíme ctít i základy etikety. V podstatě si myslím, že bych si měl hlavně uvědomovat, že jsem na tom plus minus stejně jako ty ostatní. Nejsem nad nimi, nejsem tam proto, abych někoho vychovával. Čili jestliže narazím na někoho, kdo mě třeba začne agresivně předjíždět, předjíždí přes plný, před horizontem, přehledným, objeví se auto, on se natlačí těsně přede mě. Jo, tak to člověk vypění, říká, ty varo, kdybych nešel na brzdy, a mně se to taky stalo za tenhle rok několikrát, no tak to byla normálně regulérní rána. A teď je otázka, jak se rozhodnu, co bude dál. Podřadím ze šestky na trojku, pravý plyn a doženu tě, přijedu tě a vybrzdím tě, protože ho potřebuji zastavit. Že? A nebo je tady další řešení říct si, no, třeba nemá svůj den, třeba někam spěchá, třeba ho někdo vytočil, a nebo je to chudák, je to lidský chudák. A teď je otázka, budu se s takovým člověkem přeměřovat a poměřovat? Nestojíme za to. Agresivita u nás asistuje až u 40% smrtelných dopravních nehod. Ročně má na svědomí stovky mrtvých a zraněných lidí. Významně přispívá k celkovým škodám v důsledku dopravních nehod, které ročně přesahují 80 miliard korun. Často skloňovaným řešením agresivity řidičů jsou přísnější sankce, ale ani ty nemusí pomoci. Strach před porušováním práva není nikdy tak silnou brzdou jako vnitřní přesvědčení, že pravidla se zkrátka porušovat nemají. Každý z nás má v rukou to, jak bude dávat svému okolí, které se chová neúctivě, bezohledně, mnohdy až nebezpečně, zkrátka dobře, jak jim bude dávat najevo, že toto jednání není akceptovatelné a zkrátka dobře těm lidem potom dokázat, že takové jednání se skutečně nemůže vyplácet. Jestliže se nebudeme chovat v souladu s etikou, v souladu s morálkou, pak se nemůžeme nazývat zdravou společností. Chtěl bych potkávat řidiče, kteří jsou tolerantní vůči ostatním, kteří nevidí na silnici jenom sebe, a kteří sledují i to svoje okolí, vnímají to okolí a vnímají to, že ty ostatní mají taky právo na to se po té silnici pohybovat. Pokaždé, když sedneme za volant, měli bychom si sami sebe představit jako rytíře a uplatňovat rytířské chování vůči druhým. Ty to zvládneš, CZ.